to odstartuj. 3-2 na teď. Pomal, no dobře. Tak jo. Tak já a ostatní z našeho týmu vás vítáme u téhle hry, druhé hry, tam to v životě neuvidíte. A okay. A z jakého důvodu, Adame, neuvidíme tu předchozí? Protože Evelyn nebyla součást. Jinak jsme hráli dobře. Hlavně já. Na botu jsme nafídili Eze na 6-2, ale hráli jsme dobře, na konci jsme měli asi 10-3, je to dobré. Dáme, panovi, to vás taky u dalšího voiceu. Nechali jsme Adama to uvídat a mezi tím jsme tady dostali pěknou češku na tu botu, ale v pohodě. Pohodě, všechno tady zvládneme, jak jsme dostali level 2, level 3, tak to tady počkej, nám semka už jde, já nevím, ještě level 2, ale ani kamaráde tohle jako, ty nemáš bublinu, že, ono to flashne stejně, a to jako dobrý, no tak aspoň jako vybejkenej flash, no, ale on tady, hej, Adame, nemáš nic? Nemám nic. Hej, že jsem tam chodil, tohle bylo tak skvělý, to byl tak skvělý nápad, tohle to chodí dopředu na level 1, hej, ho, hej, já jsem tam vůbec neměl chodit, ale vůbec ne. Prostě why, teďka jsme si tak totálně podělali linku. To je nejblbější stupidní nápad, chodit takhle až kůl, protože vás prostě ukletí potom zpátky jako blázen a nevím ani prostě tam chodil dopředu. Já jsem tam prostě nechal, jsem se bál, že zabije to výško z nějakýho důvodu, ale stejně nezabila, teď hnedka dostanu kvěčko, nebo ty karmy celou přes ultim nedostanu. Schválně, takže dostanu a potřebu toho. A stejně ho máme, aspoň něco pozitivního. No, řekl bych, mě chybí ten Trindamber už na začátku. No, já nevím, jestli mi toho, jako jestli mi tady něco chybí, ale já tam Adame stejně nemůžu sou. Já tady budu úplně happy, jestli vůbec dokážu polazitovat nějaký miniony. Jakože jich asi nebude úplně moc v tuhle chvíli. Hej, to je taková bída tady teďka. To je blbý, no. Jako také dostat od začátku, to není moc fajn, no. To zvládnete. Vyšel nejradši back, on se půjde na naše hápka a ne jich hápka, ty to zvládnete. A dáme má ani flash, ale máme ještě Aizax. Ale později ano. Později? Myslím, že později jsme trefí Aška Eruem a zmiznu jako blázen. Ale jo, jinak později, ano. To určitě tady vůbec nerafíme, no, v pohodě. Aspoň si všimneš toho umírání u toho už ne. Jo, toho super, pecka. Ber to pod... Mě to stejně chytlo, oh my god. Ej, já jsem trošku jako nevrlej tady z toho, co se tady jakože stalo, musím uznat. Já musím prostě back, když teďka přichází ten kanon. Nebo ne? Hej. Nebo jo. Hej, ty máš hodně malý, ne? Tak mi healí a klidně se dojde back ty. Nebo kolik máš kula na dvojitý večko? Bys mi healnul klidně ještě jednu. Nevět, okej. No, ještě. Já budu stát za robitím XP. Hej, jsme vrtý tady, super jídlo. Jenom prohávám o půlku farmy v pohodě, nic se neděje, že jo. To je úplně... Nebo se stalo XP ryba. Dobrá. Ale v pohodě, už mám skoro full hápka. To tady prostě zvládneme. My to dáme, my to zvládneme. Nebo zvládneme, no. Jak si ho tak vezme. Kam by to zmizelo teďka? No. Už se do toho dostáváme, už to v uvozovkách zvládáme, nezvládáme. A už máme full hápka. Je to dobré, dáme, my to otočíme. No, otočíme. Já nemám manu. Základ úspěchu, aby jsme neumřeli. Oni možná udělali nějakou ptákovinu, ne co? Firma má Ignite. Nejsem si úplně jistý teda. A jestli teďka půjdou back, tak jsem úplně vysmátej. Já i to dvojitý veškák proletěl jenom skrz do pytle. Dneský jsem to, ale v pohodě. Jestli se to maximum kvěčku umlám. Ne, v pohodě, máme, co si mám vzít jako, bych si vzal nejradši boty, víte co, já to vezmu možná takhle. To je dost velká ptákovina, ale asi nic lepšího nevymyslíme, a na potky kašleme, prostě jdeme do toho, prostě to zkusíme nějak, já nevím. Má o 15 jesek víc než my. To je, řekl bych, docela dost, to je hodně, to je víc, než by bylo úplně jako bílý od začátku, ale v pohodě, uvidíme, my se teďka uděláme. Tak, co ta karma, ta přijde, bude si kupat schválně, koupí si APčka nebo nekoupí? Nebo si vylepšil sapitem. Dobrý. No, okej. Okay. Jsem úplně čekal, že pojede nějakou pořádně AP nebo něco. Naštěstí ne. Nefrizuj nám to Aško. Prostě pushuj, jste na Verdu vůbec, oni mají Niko v jungli.
To je škoda, škoda, že jsi teďka netrefil. To bylo, oh, ale jako, dostala dost. No dostala, dostala teďka taky docela, nebo docela, no, no, no. Okej, okej. Dobře, začíná být docela, jakože, dalo by se říct cajku. Jsme možná mohli jít, nevadí. Už jsem se na to úplně zase začal rozbíhat. Možná i ještě jsem se zastavil, by to možná do, jako dopadlo úplně katastrofa, tak, tak jako předtím. Takže nejspíš i dobře, že jsem to neto. Jsem se na to, nerozběhnul na to. A už je úplně rozčepejřený z toho tady. To možná, možná z tý předchozí game, co mám stavit takovou čočku na tomu. Zkusíme jít, trefí se? Já to trefím, já jsem marný a potřebuju šestku. Na co šestku? Aby to byl R a potom tu bublinu. A tak a není jednodušší zkusit trefit tu bublinu, ne? Tak já to zkusím. Nejenom, že tam většinou každou druhou zede, ale ona tam má dva zedy. Jako reči, no, ono bych asi zabila, podle mě. Děkuji, ale hele, mám tady vám. To nevím, si to chci slyšet. No, ty dáš mi ješku nebo něco, jdeme? Děkuji. No. Mě došáhnu prostě. Ale dobrá, tak nemají aspoň heal. Hej, hlavně, ať někomu nedá auto, a tak prosím. No, můžeme to otočit? A. Já nocouvnu malinko. Ajajaj. To je tak, jakože. Já to radši vyflešu. Já nemám ečko, já nemám ečko. To je ona, to je ona, to je ona. Já miznu, miznu. Tady, tady pojde ten Z, ne? Že jo? Ne. Každý z sebe, no. Si myslíš, že půjdu dál, ne? Podle mě, co? My jsme to zvládnuli, nechápu jak to, ale jo, jsme pryč, já se zmi kryt normálně. Nebo ne, dáme to takhle. Já stejně nemůžu tu botu. Tak to ne, tak to dáme takhle. Ježišmere, co to mám za nákup? Co to mám za nákup, tuhleto? Škoda, že nemám žádný kill. To mě docela mrzí, jinak ona už bude mít za chvilku dvojnásobnou farmu, jo. Jen tak bych chtěl podotknout, vypíchnout, že jako... A to je v pohodě, my to dáme úplně jako v pohodě. Jinak chtěl jsem říct, já jsem to říkal v tom předchozím videu, já zase jak točíme něco, kde je remake nebo něco, nebo kde je někdo AF, tak úplně zapomínám, co jsem předtím říkal. A že asi po měsíci je video za ADC, -ško. Jsem celý jeden měsíc netočil ADC. Nechápu, z jakého důvodu, ale je to tak? Jsem ty kamarád. Kamarád Z, to jako nemáš moc dobrý kamarády, teda musím uznat. Ale jak dlouho máš Adame ultu? Za po tady tý vejvě, asi. Až po týhle tý vejvě? To není, okej. Já nemám ještě damage pořádný. Mě solo asi nedáme, ne, když ona má ultu. Já nemám heal ani flash. Ty něco máš nebo nemáš, ukáž? Máš jenom flash. Bez toho exoustu to asi nedáme, ne? Já myslím, že ta Ashgaz tady úplně jako, ale ona má jenom BFko. To taky není tolik. Viděl jste reflexy? Dobře, já. Takže pozor, když tak aby ti to nešel. Niku nemá ultu, Aška nemá ultu. A já asi nemám teďka... Nevím, nemám asi za první srdce a Bůh ví, co ještě nemám jako. A SS bot asi byl na traka, no. Tohle jako... Tohle přesně nebylo ne. Moc pěkný. Ježiši, mě retovat tak pomalý attack speed! Uj. Jako zkusíme to, jdeme? Jumpy, neboj se toho. To nejsou, ne? Aha. Byl falešný poplach, pane Jara, on nás jenom o nás zkouší. Je, počkejte. Já tady mám svou dobu puštěnýho tady tohohle mrzáka. Mě to jdu ani neřekne, že tady hůčí. Doufám, že to nebylo tolik slyšet teda, by the way. Já myslím, že snad ne, že ho mám tak jakože docela nízko. Že ho nemusel ten mik úplně snímat. Jestli ho, tak se omlouvám, dámy a pánové. Omlouvám se za to, že jsme tady měli pana Větráka, který vás nejspíš vyrušoval. No. Za jak dlouho máš exhaust? Za chvilku, OK. Co jsi trefila, dáme? To jsem normálně nečekal, že půjdeš takový all-in. To jsem čekal jenom za toho trešetu last game. OK, dobré, tohle je nice. To jsem fakt to. Jsem to, když Adama nechci říct spucoval, ale tu last game, že jsme hráli tak agresivně, že jsme dostávali totálně přes čumák. Aha, jsem myslel, že už to nebudeme dělat teda. Ale jsem se docela jako bál. Docela jsem se bál, že tady bude už ta karma. A že to zní nějaký hudbu dlej. OK, fajn, jsem jsme tady odtaď. Škoda, že na celou esensku, ale máme na BF, nebo máme na BF. Tady mám jenom jednoho elika, co prodáme, to je škoda.
To je ale velká škoda, tak víte co, my to tady trošku změní, kolik mají ADček. Oni nemají moc ADček, to asi možná vezmu i Magic Resty boty potom dokonce. Dáme to, já to vezmu takhle. To bude asi nejlepší a nejefektivnější, jakoby. Doufejme. Jako studu mají dost? Jenže já když dostanu stun, tak stejně hnedka umřu, že? Pod tou Nikol třeba, tak já jsem si možná Magic Resty boty ani kupovat nemusel, ale zase mají jenom dvě ADčka, takže tři vlastně. Hej, dvě. Trinda Z Aška, dvě ADčka. OK. Teďka doufám, že si ho na tom botu nevšimnou, jako našeho víčka. A že tam nepůjdou, protože jestli tam půjdou, tak to bude dost bolet. Tak jsem se asi překlik nějak, nebo nevím. Hej, proč tohle, co dělám? Ježiši. Jsem teďka asi 10krát ťuknul pejka, aby nám než jsem chtěl. Jsem neťukl ani na ty minuty, co jsem chtěl, teďka jo. Se netrefila hruka ušata. Já myslím, že tady bude ta Nikola, nemyslíš si to taky? Ne? Hej, jako proč by tady takhle fajtili? Tam bude ta Niko, ona tam určitě bude. Za náma je ta Niko. To bylo hodně close, to bylo ale hodně close. To jsem teda čekal, že ta Niko bude v tom křeku vepředu, ne že tady půjde až za náma. Myslím, že ta Niko teďka hodně nabítila, jakože. Se jako počítali s tím, že jí pomůže a ono. Houby. Vůbec nic se nestalo. Bude ta holka ultit nebo nebude? Sejke mám. Ježišmarja, já jsem si nevykázkil ten auto a tak. No, že by. To dáme. No, už nic nebudu. Já jí dám zase na to dvojitý večko. Nedám jí na to, dvojitý večko. To není možný. Ne, to je kam schovat. Jsem myslel, že jí zabiju úplně v klidu už. Ne. Škoda, že to dvojitý večko nemám baldyku, jenom baldyku větší rage, ale to ale jenom musíme říct blbá náhoda, ne? Nebo něco, musíme se nějak vymluvit. Nemusíme, ale můžeme zase na druhou stranu. No, já nemám ani jeden item ještě, kluci. Jinak předtím jsem si koupil ty cloud armory a pak jsem si koupil Magic Resty boty. Co si dal už na postavím s cloud armoru? Nechte mě hádat, vůbec nic, že by. Počkejte už, my si postavíme tornejů, si vezmu jako nic, prodáme to samozřejmě. Nebo že bychom si něco vzali ze srandy, jako z hodně velký srandy teda, jako zóny je asi těžko, že? No, kdybychom jeli AP Lušná, něco AP Lušnu, jenom dvojitý veško pořád ještě stále a pořád. A v uvozovkách trošku útry. To ještě nějak nefouvali, ne? Já nevím, už to moc nepamatuju, už jsem ho neviděl takovou dobu, že asi jako už hodně dávno. Šel někam k midu. Já pořád myslím, že nemusím plejtovat spely. Chybí nám bot lane. Jakože hodně nám chybí bot lane. Až mi z toho začal svědět nos. Trinda dává krba. Ty jo. Dobrá práce, Trindo. Co ta kontrolka tady vedla? Ty jo. No asi těžko, no a dáme vej, ne. Alko! Viděl zase ty reflexy. Hej, já jsem prostě bůh. Mám jí? Bůh. Ne. Jsi prostě bůh. Já jsem to teda jako dodžoval schválně, protože jsem doufal, že tě to nezabije, jakože tak či ona, kdyby tě to trefilo, že bych jí aspoň zabil, kdyby se rozběhla dopředu, ale... Ale máme to, je to dobré. Ajaj. Fajnovka, počkej, já pořád mám damage. Já bez toho BFK. Nemůžu, za nama je Z teda, za nama je Z. Máš exhaust? Nemáš exhaust. Ajaj, tak jsem zvědavý, jak tohle dopadne. To já snad radši ani ne. Hej, dej mu ten. Dej mu to, tak jsi ho zrušil. No co pak já zrušil, Adam? Ale on chodil jak... Blbl. On prostě chodil sem a tam a tam a potom najednou zpátky a potom najednou flash. Ojoj, tak tohle bylo skvělý, tohle bylo hodně pěkný. Já si to prostě nekoupím, já si to BFK prostě dám, já to BFK prostě nechci asi, nebo já nevím. Jo, víte co já udělám, ale my pojedeme full crit Lušna. To jako nikdo neví, kde přicháze tohleto. Stejně si pak pojedeme Infinitu, takže to koupím jakoby do furty, ale... Oj. Tohle jako, jak se snad nahoval a... A pak zase nic a já jenom úplně,
Já tam nemyslím, že jsou na jeden auto a tak zabil s tou lomčou, kolik máš vůbec AD, či jsem sám, to asi jo, no. Jo, tak, tak to určitě, no, jestli si měla čtenu. Oj, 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 oj. To bylo jako hodně funny, no, to mě jako, že... To mě hodně pobavilo. Oh my god. To bylo fakt hodně, ale hodně záživný, Adame. No, jsem já budu kritovat no. Úplně všechny, to nebudou čekat. Tak a počkejte, ale Adame, tady může být tata zase. Niko. Kolik toho máš těch kritů? Říkám, že stavím kryt už na ne. To vůbec ne, počkej, že bych to toho. Tak ale teď je úplně rozkrytuje, že toho mě nebudou čekat, jo? No to nebudou, to si píše, už 40% než 40%, že jo, to jako... Mě teda vyblížám s autu a takovou přijde nedávám potom, tam vždycky skočí a jenom vyhoutím. Tak nějaká, nedáme Adame, myslím, že ta kontrolka už je tady dávno zničená. Ajaj. Bude určit nebo nebude? Já jsem se pořád díval na to víčko, jestli je tam v pohodě nebo není. Jako tu kontrolku tady Adame musíme zničit, we need to kill it, prostě to zapme. Jdem na to. Aha. Tak pojď Adame. Já si to zabijem. Co ti má cooldowny? Je to karma, tak cooldowny nezná. Ale oni podle mě nevědí, že tady máme, že tady máme víčko, ne? Co? Nevím. Aspoň teď doufám. No. No, honem, honem, pane věžo, děkuji ti, pěkně, jako ta naše věž nemá moc, už někdo někdy něco zničil, nechce někdo někdo, ne, tam ta věž za chvilku asi jako malinko, ololololololo, my jdeme nějaký to, dáme speed nebo něco? Tak ne, zase zpátky, hej, já myslím, že ta Aška půjde, že tady bude ta Niko, až vyultí a ty tu zase kecám, teďka nebude ultit tebe, teďka bude ultit mě a teďka to vyflashuju já a pak je zabijeme, že jo, takže v pohodě. Odvardili jsme to tady nebo ne? Když tam byla Varda, ne předtím? Jo, odvardili, já. Aha, ale tak já nevím, jestli tam nedali i klasiku, že? To už mohlo být už radši ne. Dámy a pánové, ve 20. minutě, prosím pěkně, až teďka umřeme, tak si budeme moct koupit první item, když nepočítám boty. Jako celý item. Dobře, to zní jako hodně dobře. No, Niko je zase na topu. Já ono mě to čapo, zapače si. Druhý tvěřko nemám žádný damage, s tím nemůžu ani lázitovat, jak to nedává ani půlku mých toho, mýho auto ataku. Ne. Tak máš aspoň toho. Aspoň, no, kluci, teďka jsem trošku jako zaspinkal, nevím jestli to teda v něčem bude. No možná, no. Jako ani jsem to asi nemusel healovat, dobře. Jsem to malinko přepálil, a okej. Jsem úplně... Jsem úplně viděl, jak to tady všechno vyklím, jak se já tu rozběhnu jak nějaká opička. Tak jsem mrtvý, jdu vás sledovat. Ona neultila, ne? Nebo ultila, ne? Já jsem se nedíval. Neultila. Bych se možná i trošičku bál. Jenom malinko. Máme exhaust. No, nevím, čemu by to bylo, když mě vyultila, zabila by mě na dva auto a taky asi, tak předpokládám možná ještě na dvojitý večko. Počkej. A dáme taková čovka na ty miliony. Co to tady zčoří. To si myslím, že ta moje věž bude taky první, ale naštěstí. Tak, dobré, já jsem se ani nevšiml toho, já jsem se předtím, jak jsem mluvil o té věži, tak jsem se díval jenom k tobě na top a nepodíval jsem se na mě, takže dobrá, dámy a pánové, babejte, já se pištej. Ty brdí, dobře já. Víte, co je za problém, že já zase nemám co to? Jdeme. Máme 55% crit. Neptejte se mě, z jakýho důvodu, když jenom ultim de facto, ale jo, máme to. A to se počítá, jako nemůžeme zase hrát už na bez krytů, že jo, to zase musíme si kupovat do forty, prosím. Skněš to, dáme, že jo, pojď tam bublidu, aaaaaa! Tyjo, tak to asi nedáš, 22, ne. To bylo close. A to nevadí. Třeba semka díky tomu už jinou nebude chodit třeba ta enemy Niko, která tady byla sice jenom jednou obřela nebo kolikrát, ale... I tak, jaj. Tak schválně, kryte, ukáž. Jako ten kryt, když tam... Já jsem říct, když tam padne, že to jako docela jede. Počkej. To asi bude jako že. Jo. Ajajajajajaj. Hej, ale chybělo mi tak 300 hápek, abych měl nějakýho belta nebo něco a možná bych toho zeda vzal i sebou. Jsme asi trošku přehnali, dobře, kupme si velký kulový, protože si stejně pořád kupujeme nějaký nesmysly. Je to, jinak ten Z nemá útu. Kolik vůbec má ta naše Aška, kde ona? 1, 3, 3, ok. A pořád má větší farm než my. A tak umřeli jsme stejně krát, jsou.
A věže už padají enemácky, je to dobré. Teď ještě zničíme mitu na botu, když budou všichni na midu a bude to dobré. Jo jo. Já jsem si hlavně z nějakého důvodu myslel, že tam někdo náš, já jsem neviděl přicházet úplně všechny. Já si asi koupím zíla normálně. Když máme na to BF-ko, anebo ne. Jo, ale Berča jako docela kouše. OK. Já musím na ten bot, jo, to odpušovat. Jen s tím počítejte všichni. Já budu dělat. Dobře. Tam flashoval někdo, já nevím koho Berča hantila zrovna. Ašku, OK. Karma je Aška flashly. A to se, no tak jako teď celkově nikdo nemá flash, já taky nemám flash. Se bojím, kdokoliv mi semka přijde, tak mě zabije nebo ne? Já mám flash. Ale jakož já jsem špatný Lucian, jestli musíme počítat malinko. Dobře, jak tam jenom vidět tu líkou ultu a pak znova tu líkou ultu a... Oj, oj. Ten Trinda bude pořád jenom pushovat, asi ho, že? Jak je to Trinda, co by no, taky jiného pan Trindoslav dělal? Zrušil, můžem, prosím, pane Lušne, trošku začít pushovat. Zatím jako žádná ten attack speed. A ještě jak mi to občas krytne a občas ne. A pak nemám ani kanony. Nelází to, jsme tak tři kanony. To došel. Mám se bát Trindy? Myslíš, že by mě zabil? Já jsem si mě možná... To nevím, to ostatní. A na tom botu vypadají vtipně, když má jedna svům. Sice máme taky třeba 4-3, ale to je v pořádku. To nevím, nic nehoří zatím. Já to zatím asi nechám. Já potřebuji tu infinitu. Spousta gold na infinitu mi chybí. Pane Trinda. Tohle je tak asi... Chtěl jsem říct, poslední hokus pokus, co tady bude zkoušet a... Jako jestli někdo něco chytí, tak já můžu klidně přijít ze zadu, jo, teda z boku, tak. A nejezete na botu. Můžeme a dáme vlnu nebo něco? No. Napomeň kamaráde, má ultu, OK. Oh, to bylo hezký. Já jsem netrfil. To bylo kluč. Ten to se pušuje, ale já za nic nespíšu. OK, skákni za ním. Hoďte na něj očku, Slava. To je jedno, on stejně tu vezme aspoň tuhle tu. Ty myslíš, že tam umřelo víc lidí než jenom ti dva. Do pytle. Jože. To vypadalo, že tam umřeli skoro všichni a... A ono jako nic. My jsme zvládali tohle. Ale holka, takhle se nemůžeš. Zatuž za ráno běž asi vzad. Už nebo se jako vysílmo. Pane Trinda, ne, když nejsem zády, tak to úplně nefunguje. Se tady docela věřím, že už bych asi tady měl hodit jako zpátečku tady trošku. Tady. Kde? Jsem se teďka nedíval. Tady byl. Tak, už ho vidím. Tady tu. Dáme toho Clouda? Když už jsme tady? Jo. Nebo dáme NMákům nějaký killy? Když už jsme tady? Tak něco z toho zní úplně jako pozitivně. Máme ho, dobře. Jaká to bude, tato, ne? Jep. Byla to Onča. Jako co se tady děje za klon fiestiácký to? Jako ten Z... Tady teďka flashnu, já jsem se teďka úplně to... Aha. On neměl raničku dát, že? Vo kousek asi. Tady jakože, to jsem hodil hodně špatně, tady má skin už, no. A jo, já jsem ho neviděl v tom keři. Teď tady má skin urpa. No, skin tam sice byl, ale Adam zmizel, opla. Taky bude jdu. Bude mít dva itemy dáme, pánové, dva celý itemy, to je neuvěřitelné. To snad ještě nikdo neměl na Lušna, ty brdě. V takovýhle minutě. Trošku se stydím, no ale v pohodě. Půjde mi semka někdo nebo nepůjde? Kom ty Ašky teda? Já se přes verče možná půjde zet. Jaj, ona něco tušila! Aha, tak zatím se jmenu. Kole, hezky si nechci. Do pytle, šupa fix, ale to bylo docela close, jako mít ty itemy, že se teďka koupím. Kole, hezky si rožnu ty shurikeny. Okej.
Já jsem hlavně ze začátku možná, no ne, kdybych vlastně flashnul ze začátku, tak jsem potom nedožnul ty šuriky. No, máme na Fantoma, takže máme tři itemy. A teďka už to bude dobré, teďka už máme základní build na pana Lušna. A teď už to bude, nevím, co se staví dál, co se staví. Jsem si vůbec dával, já jsem si dal sídeska v KBčku a nefarmím, okej, okay. Dobrá práce, pane Vídeku. A co jsem to chtěl, nějaký lifestyle, co? Nebo třeba Blacka, Blacka asi těžko, že to nepotřebujeme. Nikto je utopu. A nebo se zmu Hexáka možná. Vidím ty hátry, kdy tam jak je nahání, no. No bože, teď mi jde na tří, jsi se s ním stalo v nějakým fightu? Nevím. S panem Trindostom, a vyloutil nebo ne, já jsem nějak úplně nevím, no. Skihnu a teď zajist do toho křeku. Bychom možná i smazal, jestli... Ne, on nebude. Tak to dobře, s těma hápkama bych určitě nesmazal, mě už měl stakovaný to, kvěčko. Respektive pasivku. Cítím se úplně komfortně tady, Adam, jo? Bez toho flashe se cítím takový, jako že možná nic moc neudělám. V pohodě, já flash mám. Tak to je skvělý, to rád slyším, to je úplně v pohodě. Ne? Máš hlavně exhaust. A to je v pohodě. No, že by? No, no, škoda. Ne, dáme to, jo. Jsem si řekl, že mu tam necháme normálně tu verdu. Tak chvilku vypadalo. Fight o kanona. OK. Bude Inferna za chvilku. Já chci red buff, pane red buff, halo, bude můj nebo nebude? Kdo všechno tady může být? Zeninson, co? Zeninson, no, OK. A se tady stejně necítím úplně komfortně? Tady je někdo. Adam, tady je někdo. Je pomoc. Zed. No, nebudem používat ani spely. Ten Trindad. Jo. To asi nedám, to byla pěkná blbost. Já jsem myslel, že se těmu otočím čertěm na toho dvojitý Včko. Já se prostě nemůžu hnout. Já jsem to neudělal. Já jsem to prostě neudělal. Počkejte, táška, já nekompromisní. Hele, ti všichni, kdo byli jakoby podfíděný. OK. Tak se začíná jako malinko dofíďovávat, nebo jak to nazvat. Se dofíděli docela dost, Trinda to tam asi puštěnou celý. Ajej. Hej, ale já bych ho podle mě dal, kdybych se k němu postavil čelem na to dvojitý Včko. A to už je teďka jedno. Wow, že by? Ale on se strašně moc dohýluje teďka, ale jakože strep. Tak to bude nice. To se nedohýloval, on neměl kvěčku, už dával předtím, nebo Se jo, no. Jsem byl docela zmatený, právě jsem úplně čekal, jak si dohýluje půlku HP pomalu a najednou jako nic. A jenom, OK. Má ten Z ultu nebo nemá? Podle mě má. Nevím, jak moc rád to slyším, ale... OK, my to zvládám, kolik to je. No, co ten Inferna za 40? Nechtěl bych jim ho nechávat, když máme všechny draky světa. Ale šli oni to. Baruna, myslíš? Jenom mámu, Marty. Sami kdo jdete podívat, já tam určitě první nejdu. Jo, přišel jsem se podívat, no. Hej, ahoj kluci, ale můžeme to? Za 25 tam bude. Tady jsou všichni. Tak dobře. No jako všechno, no. Ale pošlejte, Verča to má problém. A Verča nemá zóny hlavně. Pošlejte. To asi teďka nedáme, že? Já už letím, ale jsem bez ulti. Že by, ne. Dám. Ten chce útit jenom mě, že jo? Tady asi, tady jakože ne, ale mi je naflashoval, no všichni logicky, že tam byli celou dobu všichni, kolik jich tady. Oni byli jeden, dva a potom na jednou pět. No tak skihli přijít, no, když jsme jich viděli. A teď mají to Inferno. Ojoj. Škoda. Že dám asi botry, no, že bych aspoň dokázal třeba odběhnout od toho Trindy, i když si nemyslím, že by ten slou nějak pomůže, ale třeba se pletu jenom. Co si dáme potom? Až si dostavím pana Botrka, tak jako mám něco. To Hexáka jsem si možná mohl postavit, že? Já ti koupím ten, jak se to jmenuje. Ten, jak se to jmenuje. Ten, jak se to jmenuje. Díky, ano. Mikael, myslíš, jo? Jo, Mikael. Myslíš Tiglík. Česky. Tiglík. Mika, je to tak, jo? Mikaelův, jo? Mika? Mikaelův Tiglík. Já tam... Já jsem si spíš to kýho se skvělím nekoupit já, no, možná. Jo, ty jsi skoupil. No, nekoupil. Já jsem si ho právě nekoupil, ale nekoupíš mi tam všichni, že ne?
Oni budou chtít toho B. Ale hele, tady je ta Niko. Ten Tridna se tam objevil. Já tam. Ten Tridna má z 1.464, no. No, to je moc fajné. Ta Aška ne, že by na tom nebyla docela, docela podobně teda. A já mám z nějakých 5.176 tuším. To taky moc pěkný. Já to víčko nezabiju, no zase to asi zabiju, ale podno pod věží. Podle mě podvěží. Ne. Já nevím, to nemám, já, hele, já mu tam zkusím pomoct. On to chtělo do něj asi to otočit, no ale. OK, ten dobře zmizel, já už běžím tam na ten bot. Mám i ultinu ještě, coming. Yeah. Já jsem dostal jednou. Zed nemá ultu a Aška nemá ultu. Musel to. Jsme možná mohli jít ještě, ne? Nemohli. Jsem teda možná až příliš odvážný, jo? Když já jsem měl Ečko, jsem musel flashovat zpátky podle mě, ale v pohodě. V pohodě, v pohodě. No, nechceme to. Možná... OK, všechno tady má to pořád ten týp, já jsem si chtěl rovnak číst Ečko! To vypadalo, jak kdybych tam šel lázitovat miliony, i když mi může zabít Zed normálně. Jsem si myslel, že mi bude stačit těch pár šušně auto a tak udvojitých, abych to... Abych si zredukoval to Ečko, ono to zase nestačilo. Skihnu to overdit, nebo mě tady cestou někdo zabije? Budeme sázet na to? Sázím, že tě nezabiju. OK. Je to za A. Je to za A. Ale jako tu redko bych taky chtěl, že jo? To jste se milionáři. Ještě vypadám, než mi tady někdo bude hankit potom. Tak, že bych si došel back a koupil si toho hexáka. To se docela hodilo, že? Já mu to pomůžu trošku odpušovat. No, trošku. Za stolik jsme tomu nepomohli. A nebo že bych se na to vykašlal, koupil si rovnou celý botrť, já nevím, já jsem zmatený, dáme panu, já jsem úplně zmatený. Já jdu si prodat toho Blade'a. Durant's Blade, počkej, kluku, nefajti tam, chvilinku, já tam hnedka tam u vás budu. Malou chvilinku strpení. Zatběží, já tam jenom podle něj bude chtít tebe. Dva chváč, on ti zatmeš na prak botu. Chci určitě tady. Ten se bude taky pěkně kousat teďka. A to byl tak, už tam všichni byli pozadu, že ty fighty potom začaly trulit. Do pytle, šopa, hej. Nevím, všichni loupé žínky u kanony. Já bych ho stejně nalázit tu, takže to jednu a chápu naše teammatey. Tak. Schválně, kolik ptákovin v tom posledním teamfightu udělám. To ono mě to stejně trefilo? Myslím si, že jsem to právě dočnul, OK. Takhle, stejně mi to na mě dvakrát puklo na hlavě. A hodně to bylo. Jinak nehýluji mi Adame, tak já si to asi stejně dohýluji z toho jednoho miliona, co přijde. Objeví se ten trend na topu nebo neobjeví? Nevím. Já bych sázel teďka taky za A. Je tam týpek hnedka bude. No, já tam už pošlám do... Nenecháme to pušnout, že ne? Teď připadá mi tady... Jsme zpátky. Ten jde u Trindada na Barona. OK. Já tam za ním pohodím. Jako teď jsme mohli podle mě fightit, no. Jakože docela... Já teda umřu, ale jako to tam možná vyfajtí, co? No dobré, to ten, jo, máte, nemáte toho Zeda. To byla škoda, že jsi nešel toho Zeda, no. Jaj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 
Tak my jsme tam fightili jako 5v4. Už ho bude mít podle mě, ne? Nebo přestá, myslíte? Podle mě přestá, schválně. Aha. Jo, už přestal. Oh my god! Ach jo. Dobře, tak jako... Čekal jsem zvuk toho, že ho dá. Nečekal jsem to, že uslyším to, že ho Baron dal. Ale OK, tak co on má zabil ten Trinda? Já to už bych taky možná čekal, že už ho dá, no, solo. Nevím, nebo jestli neckým dát ultinu, co já vím. To by bylo hodně zvláštní. Ale už se to stalo, už jsme to taky viděli. No? U nás v týmu teda bohužel, samozřejmě. My jsme i viděli, že tu ultinu má. Říkáme, tak dát ultinu, nedát ultinu, nedát ultinu. Ne, já jsem to už já si dám tohle s Rychlovským, on jsem dával toho, že? Je, Vardě.
To je ale můj, počkej, můj vlk, i když už tady se tak prochází, tak vezmu všechno kolem. Všechno je moje. To schválně bude tady někde ten. Co ten drak? No jako drak je taky fajn, ale počkej, to půjdu vás nebo nepůjdu? Já nemám ultu, ne. Nejde tak jako, že děláme. A já si myslím, že tady dostaneme strašnou čušku hnedka. Jeba je. Těším se na to samozřejmě taky mimochodem. Jakože hodně. Tak jako já musím defnout termit asi no. Dobrá, to máme. Tohle ještě si taky vezmu těch 25. Já musím defovat termit. Ten Trinda se tady prostě jede úplně. Já ten to zase... Pomůžete tam verče někdo? Všichni jste začali utíkat někam, ani nevím kam. Já jsem se tady nebo ty nevím, ale... Počkejte. Co ten Trinda? Mě bolí voko, pane voko. Jenom... Bych chtěl teda podotknout, že zase jako úplně solo ho nedáme, jo. Jakože tak no, zase. Ani nepadne, já mám pocit, že ho nezvládneme ani ve dvou, když má tu. Ale možná, já mám, hele, já mám flash. Jestli ho bude mít taky, tak jsme tam pěti. Jde vám dozad Trinda tady, předpokládám. Čekal bych to tak. A ne, kecám, on jde zase to, ne. Ne, on jde zase tam. Ne, nejde, už jsem si říkal. Už jsem normálně viděl, že tam, ten, že tam normálně skočí pojem. Zbude to, takhle naše pačně. To dopadne tak, no tak to tady. Redko tam mají za 20. Se to tam děje. No a proč já jsem za ním chodil? Ale že by. Já nemám na co naportit tam. Skočil do toho no. Že by, ne. Ale, jo, jako, tady, no. Máme ho, jakž takž, ale... Ajej. To asi úplně, že by. Tak přemýšlím, ty ho asi nemáš vůbec jak zabít, že? Teďka toho trénu. Nemám, určitě nemám jak asi. A zabije z nás někdo 1v1 toho trendu? Nebo 2v1? Je, takhle, jaká 2v1 jedniška zabije toho trendu? Kdyby neměl tu ultinu, tak možná. No. Už dávej Barona. OK. Máme... No Niko je tady. Mám botrk, to teďka změní úplně všechno. Jinak já si na to zda vyplácal heal, flash a ještě jsem umřel. Takže v dalším teamfightu budu jako taková chodící mrtvola někde vzadu čekat jenom na toho Zeda, až mě vyultí, anebo možná toho Trindu, až mi dá dva auto ataky. A v tu chvíli se vypařím a bude to úplně skvělý. Těším se na to, to bude bomba. Že bych vzal to tu. No myslím, kam může přijít zase úplně všichni, nebo ne? A vypadá to, že už mám docela damage teda, mimochodem. Bych tak chtěl podotknout. Ta merda je prostě taková... Jsem si teďka strašně dlouho nebral, jsem si tehdy bral na toho trashe jenom. Ona je taková sice docela basic, ale vypadá větně. To už tam asi dávno nemám, že? Nikdo se mnou nejde? Tak já tam jdu teda sám, no. Dobře, není tam. Tak schválně, pane Zede, kde vás máme? Budeme útit nebo nebude? Nebude to dělat celou game, že jo? Že my nedokážeme zabít ani bez toho Trindy, takže jako nechápu. Nechápu, jak to pak uděláme. Když... No. Já hlavně přemýšlím, chybí strašně moc ještě. A možná místo Hexák asi potom vezmu to gáčku hnedka. Jestli já to teda s tím našetřit, tak. Dobře, tohle celkem bolelo. Slow si dáme, to víš jo. Dobře, tak je to necháme puštou. Kde jsou? To ještě tady jako bojíme, my to jako necháme celý. Tak jim to necháme celý, no. V tom případě. Tak jim to teda necháme celý, OK. Tak jim v tom případě necháme celou bázi teda teďka. Dobře, no. Uj. No, to je... Tohle jako je docela hustý, no. Jak se to stalo? Jsme docela vedli, ne? Nevedli jsme. Jako si myslím na začátku. Docela jako na všech linkách asi. Bylo to na naší straně, no. OK. 9x, Niko.
A jsme doma. A jsme doma. Za všechno může Niko. Ach jo. OK, podíváme se skvěle, kolik toto, jak to tam vypadalo. Halu, halu, halu. Může mi to prosím pěkně naběhnout? Proč to Verča naběhlo, mi ještě ne? Už. OK. Dobře. Tak schválně. Ukažte mi... jsem se ani nedíval, co budu mít na těch 325 potom. Jsem se zvědavěj na ten rámiček, ale když ho teďka ještě dlouho nedostane, protože ty poslední levely lezou docela těžce. Nicméně dáme na pánové, takhle vypadala damage, takhle jsme se vzali urny, doufám se vám v rubu, se zítra u dalšího videa a zatím... Ahoj. Mějte.